Carl Jung slavně řekl, život začíná ve 40. Do té doby jen zkoumáte. Tato slova mohou působit v rozporu s tím, co nás společnost učí. Často oslavujeme mládí a přikládáme obrovskou hodnotu úspěchům dosaženým ve 20 a 30 letech. Jsme vedeni k přesvědčení, že to jsou zlaté roky, čas na budování kariéry, vytváření vztahů a definování našeho úspěchu. Ale zastavili jste se někdy, abyste se sami sebe zeptali, zda je to opravdu vše. Když se blížíte 40, dochází k nenápadnému posunu, jako by vám v mysli šeptal tichý hlas. Začnete si klást otázky, zda cíle, které jste dosud sledovali, byly skutečně vaše vlastní. Jungova perspektiva vás vybízí k přehodnocení příběhu vašeho života, naznačujíc, že vše, co jste prožili, boje, triumfy i neúspěchy, bylo jen přípravou. Ale přípravou na co? Pokud ve vás tato slova rezonují, vězte, že nejste sami. Jung mohl mít na mysli něco skutečně hlubokého. První desetiletí života často působí jako neúprosný závod. Od dětství až po ranou dospělost neustále budujete, učíte se a přizpůsobujete. Jung tuto fázi nazýval výzkumem. Obdobím, kdy si vytváříte svou personu, masku, kterou nosíte, abyste se vypořádali s nástrahami světa. Tato persona slouží jako nástroj přežití. Pomáhá vám zapadnout, dosáhnout úspěchu a splnit společenská očekávání. Je však klíčové si uvědomit, že persona je jen maska, neodráží vaše pravé já, i když vás často přesvědčuje o opaku. Během těchto formativních let sbíráte zkušenosti, ale většinu času trávíte plněním vnějších požadavků, což nechává jen málo prostoru pro sebepoznání. Pravděpodobně investujete nespočet hodin do formování vnější identity, kterou utvářejí očekávání rodičů, učitelů a společnosti. Kariérní cesty, společenské role a osobní vztahy jsou často ovlivněny těmito tlaky. Pod povrchem se však může objevit tichý neklid. Pocit, že žijete podle scénáře, napsaného někým jiným. To není selhání. Odráží to přirozenou reakci na důraz světa, na vnější vzhled a úspěchy. U mnohých tento pocit odpojení zůstává léta nečinný a vyplouvá na povrch až ve chvíli, kdy tíha očekávání začne být neúnosná. Tato raná léta jsou nezbytná pro získání životních zkušeností, ale jen zřídka přinášejí hlubší uspokojení, po kterém možná instinktivně toužíte. Právě proto mnoho lidí, dokonce i těch, kteří navenek působí, že mají vše, začíná pociťovat nevysvětlitelnou prázdnotu. Jejich úsilí a úspěchy z mládí nebyly marné. Naopak sloužily jako důležité kroky k pochopení, co vás nenaplňuje. Persona, kterou jste si vytvořili, byť užitečná, se nakonec může zdát omezující, jako špatně padnoucí oděv. Když se blížíte ke střednímu věku, otázky ohledně smyslu života a identity se stávají hlasitějšími, což naznačuje začátek transformační cesty. Toto zvýšené uvědomění značí počátek něčeho hlubokého a připravuje půdu pro významné změny, které vás čekají. Dosažení 40 často připomíná stání na křižovatce, kdy život, který jste pečlivě budovali, začíná působit cize nebo dokonce omezujícím dojmem. Identita, která dříve určovala vaši cestu, persona, na kterou jste spoléhali, už možná nerezonuje. Jung na tuto fázi nepohlížel jako na krizi, ale jako na probuzení, příležitost překročit uložená očekávání a objevit své pravé já. Priority se nenápadně mění. Vnější úspěchy a symboly, které dříve měly obrovský význam, se nyní zdají méně podstatné, zatímco narůstá touha po hlubším smyslu a osobním naplnění. Tato fáze života vás zve k introspekci. Objevují se otázky o vašich hodnotách a skutečném smyslu, které vás vybízejí k zamyšlení nad životem, který jste dosud vedli. Neurologické výzkumy naznačují, že během středního věku mozek prochází změnami, které zlepšují emoční regulaci a sebeuvědomění.
Tyto posuny vás činí více reflexivními a méně reaktivními, což vám umožňuje čelit výzvám s širší perspektivou. Cíle, které dříve působily jako neměnné, se nyní mohou zdát otevřené reinterpretaci. Jung věřil, že tato vnitřní přestavba nabízí příležitost sladit svůj život s vaším nejpravdivějším já, i když to zpočátku může působit zneklidňujícím dojmem. Chvíle neklidu a nespokojenosti často signalizují potřebu transformace. Jung tyto pocity vnímal jako výzvu k odložení vrstev vaší persony a přijetí autentičtější existence. Tento proces nevyžaduje opuštění života, který jste si vybudovali, ale spíše přehodnocení toho, co je v souladu s tím, kým jste se stali. Přestože tato změna může být náročná, otevírá dveře k naplněnějšímu a smysluplnějšímu životnímu období, takovému, které hluboce rezonuje s vaším pravým já. Jedním z nejmocnějších aspektů Jungovy filozofie je pojem stín. Tento pojem představuje části vás samých, které jste skrývali. Vaše obavy, touhy a zranitelnosti. V raných letech se ignorování těchto aspektů mohlo zdát nezbytné pro úspěch, ale ve 40 stín žádá vaši pozornost. Konfrontace se stínem není snadná. Znamená to čelit pravdám, kterým jste se vyhýbali, jako jsou nesplněné sny nebo chování, které vás už neslouží. Přesto je tato konfrontace nezbytná pro růst. Přijetím těchto skrytých aspektů získáváte svobodu. Začnete vidět, že vaše slabosti a chyby nejsou překážkami, ale odrazovými můstky k dosažení celistvosti. Chvíli se zamyslete, jaké části sebe jste zanedbali. Možná je to tvůrčí vášeň, touha po smysluplných vztazích nebo přání žít autentičtěji. Když se postavíte těmto otázkám, začnete schazovat omezení své persony a přijímáte upřímnější a naplněnější existenci. Individuace je cesta k integraci všech částí sebe, vědomí, nevědomí, světla i stínu. Pro Junga to byl konečný cíl života, který často začíná ve středním věku. Tento proces zahrnuje zbavování se toho, co vám už neslouží, a znovu objevení spojení se svým vnitřním já. Neznamená to opustit vše, co jste vybudovali, jde spíše o přehodnocení vašich hodnot a priorit. Položte si otázku, jsou cíle, které sledujete, skutečně vaše, nebo jsou to pozůstatky společenských očekávání? Tato reflexe může vést k změnám, jak velkým, tak malým. Možná se zbavíte toxických vztahů, začnete se věnovat dávno zapomenuté vášni, nebo si jednoduše uděláte více času na to, co vám skutečně přináší radost. Prostřednictvím individuace přestanete žít pro ostatní a začnete žít pro sebe. Nejde o to být sobecký, jde o to být autentický. Když sladíte své činy s vašimi pravými hodnotami, vytváříte život, který se cítí smysluplně a celistvě. Růst, zvláště ve středním věku, málo kdy přichází bez nepohodlí. Změny, které v této fázi prožíváte, často vyžadují vykročení do neznáma, čelení dlouho drženým obavám a opuštění známých vzorců. Jung věřil, že střední věk nabízí jedinečnou příležitost transformovat nejen to, jak žijete, ale i to, kým jste. Tato transformace není okamžitá událost. Je to průběžný proces, který si žádá trpělivost a odvahu. Někdy může mít pocit, že rozebíráte samotný základ svého života. Avšak právě skrze toto rozebírání dochází k pravému růstu. Každý strach, který čelíte, a každá zastaralá víra, kterou opustíte, vás přibližuje k autentičtější verzi sebe samotného. Zamyslete se nad příběhy těch, kteří přijali transformaci ve středním věku. Ať už jde o novou kariéru, znovu objevení kreativity nebo prohlubování vztahů, společným prvkem je ochota čelit nepohodlí změny. Transformace nevyžaduje vždy drastické kroky. Někdy jsou to právě nenápadné posuny, obnovené zaměření na osobní hodnoty, otevřené srdce v rozhovoru nebo věnování času opuštěné vášni, které vedou k hlubokému růstu.
Přijetím těchto změn začnete vidět, že to, co se na první pohled zdálo jako ztráta nebo oběť, je ve skutečnosti příležitost znovu postavit svůj život s úmyslem a jasností. I malé kroky mohou mít výrazný dopad. Věnování času reflexi nad svými cíli, identifikace toho, co vás skutečně naplňuje, a dovolení si prožívat zranitelnost jsou všechny součástí tohoto procesu. Jung zdůraznil, že cesta k růstu není bez výzev, ale nakonec vede k životu, který se nezdá být jen prožitý, ale skutečně prožíván. Transformace není o tom stát se někým novým. Jde o odhalení a integraci osoby, kterou jste vždy měli být, a vytvoření života, který hluboce rezonuje s vaší vnitřní pravdou. Ve 40 nejste na konci cesty, jste na začátku nové kapitoly. Následující roky nesou potenciál pro hlubší naplnění a autenticitu než kdy předtím. Integrací svého stínu, přehodnocením priorit a přijetím změny vstupujete do života, který odráží vaše pravé já. Tato cesta není o dokonalosti, je o celistvosti. Jde o pochopení, že každá zkušenost, ať už dobrá nebo špatná, vás formovala do toho, kým jste dnes. Nyní máte příležitost převzít kontrolu nad svým příběhem a napsat příběh, který je výhradně váš. Jak postupujete vpřed, pamatujte, že tato cesta je jen vaše, ale nemusíte ji kráčet v izolaci. Hledejte podporu prostřednictvím smysluplných vztahů, terapie nebo sebereflexe. Nejvíce však důvěřujte tomu, že to nejlepší teprve přijde. Život nekončí ve 40, teprve začíná.